anketní otázce jsme se vás ptali, jestli budete zvyšovat nějaké daně. Se zvyšováním daní určitě počítá sociální demokracie a KSČM, Piráti a Starostové spíš ne, ostatní určitě ne. Pane Rakušane, vy jste odpověděli, že daně spíš zvedat nebudete. Není to vykalkulované, opatrné ano? Ne, v naší kampani si zakládáme na jednom, my lidem nelžeme. A my vidíme reálnou situaci v České republice. Ale na vaši otázku, kterou jste se ptala všech ostatních, my lidem v České republice daně zvyšovat nebudeme. My jsme se bavili o tom, že pokud by nepomohly všechny kroky, které máme v našem plánu Bilion pro budoucnost, tak v té chvíli se můžeme zamyslet o tom, zda třeba zmíněná digitální daň nebo zvýšené zdanění nerostných surovin není cestou. Lidem ne. Nikdy.